Dobrý den, vážená poroto, milí posluchači. Jmenuji se Krištof Bednář a rád bych vás přivítal na obhajobě mé seminární práce, která nese název Život a dílo československého atleta, historika a archiváře magistra Stanislava Petra. Na začátek mé prezentace bych vám rád představil cíle mé práce. Jedním z hlavních cílů mé seminární práce je seznámit širokou veřejnost s životem a působením Stanislava Petra a zkompletovat jeho dosud nezmapované životní úspěchy napříč různými obory a poskytnout tak ucelený pohled na jeho život, kariéru a dílo. Stanislav Petr se narodil 15. září 1944 v Kolíně. Je bývalým československým reprezentantem a trojnásobným mistrem Československa v běhu na 5000 metrů. Zároveň ale i uznávaným historikem a archivářem. Svou sportovní kariéru Stanislav Petr začal v kolínském atletickém oddílu Lokomotiva Kolín. Při své vojenské službě byl zařazen do sportovní roty, která spadala pod pražskou Rudou hvězdu a mohl se tak naplno věnovat vrcholové atletice. Díky svým výkonům dostal v roce 1966 pozvání do československého reprezentačního týmu. Pouhé 2 roky poté se stal poprvé mistrem Československé socialistické republiky v běhu na 5000 metrů. Během své životní sezóny 1969 vyrazil na halové turné do Spojených států amerických. Ve stejném roce také zaběhl československý rekord v běhu na 5000 metrů. Na závěr této sezóny se také zúčastnil mistrovství Evropy v Aténách, kde si kromě závodu na 5000 metrů zaběhl také maratonský běh. Postupem času se ale jeho zájem začal přesouvat od atletiky k historii. Vystudoval archivnictví a dějepis na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Po úspěšném ukončení studia nastoupil jako archivář do Muzea Sboru národní bezpečnosti. Od roku 1986 začal pracovat v Ústředním archivu Československé akademie věd, kde se postupně vypracoval až na vedoucího oddělení pro soupis rukopisů. Jeho hlavní pracovní náplní se ale stal zahraniční výzkum rukopisů, a to především ve Vatikánské knihovně Palatina. Dodnes na Akademii věd působí jako konzultant pro své kolegy. Vzhledem k tomu, že je Stanislav Petr žijící osobnost, měl jsem při našich setkáních možnost nahlédnout do jeho soukromého archivu a použít některé z jeho pramenů při tvorbě mé seminární práce. Především se jednalo o dobové fotografie. Zároveň jsem také mohl čerpat z jeho vzpomínek a vyprávění o jeho životě a při dokončování mé seminární práce mi poskytl zpětnou vazbu a doporučil finální úpravy. Dalším důležitým zdrojem pro mne byla dobová literatura, a to především během zpracovávání Petrovy sportovní kariéry, při kterém jsem dohledával jeho výsledky v atletických historických tabulkách. Na závěr mé prezentace bych rád zhodnotil výsledky mé seminární práce a její přínos. Myslím, že se mi podařilo splnit oba dva z mnou vytyčených cílů. Zároveň se také domnívám, že by má seminární práce mohla sloužit jako zdroj informací a mohla by se tak stát dílčí součástí nějakého komplexního díla, ať už ze světa atletiky či historie. V neposlední řadě napomáhá má seminární práce v poznání regionálních dějin Kolínska a jejich osobností. To je z mé strany prozatím vše a já vám tímto děkuji za vaši pozornost.